Tak on co? 6-1, výsledek vypadá jednoznačně, ale zápas nebyl úplně jednoduchý. Je to tak? Určitě to tak je. Havlíčkův Brod byl nepříjemný soupeř a chodili po nás, dobře nás napadali. Moc ve třetině jsme se z začátku nemohli prosadit, tak jsme rádi, že to tam napadalo. Hlavně druhá třetina byla taková nemastná, neslaná, respektive až vlastně vyhráli jsme, nebo vyhráli jsme i 2-0, ale ty goly jsme dali až ke konci jsme se prosadili. Tak nebylo to jednoduché se prosadit určitě, tak ten třetí gol nám pomohl hodně, čtvrtým jsme odskočili úplně a dá se říct, že bylo po zápase. No. Jeden z takových problémů, nebo z těch problémů, Brod v podstatě hrál velice slušně, takže jsme neměli ani moc přesilovek. Překvapilo vás to? Tak já si myslím, že dneska bylo takový utkání, kde fakt nebyly přesilovky ani na jedné straně, jestli byly dohromady 4 vyloučený, takže asi jsme hráli oba týmy hodně slušně. Tam se ještě hodně se probírá únava, vlastně hraje se obden. Myslím, že i to dneska se podepsalo na tom, že vlastně ten zápas byl takový, to tempo nebylo úplně ideální. Tak já si nemyslím, že to byla únava, ale soupeř hrál dneska dobře střední pásmo a blbě se nám přesto dostávalo. A pak si myslím, že bylo vidět, jako, že jsme aktivně tam kroužili u nich ve třetině a dostávali jsme se víc do těch šancí, takže nemyslím si, že únava. No. Ještě se tam na jednu věc, za Brod nastoupil Tonda Melka, který ještě nedávno byl s váma v jedné kabině a byl vlastně poměrně docela vidět, vlastně byl i prvním vyloučeným, proběhlo nějaké hecování mezi vámi? Tak možná s někým jiným, se mnou ne, ale tak určitě pro něj to bylo zvláštní tím, že nastupuje proti týmu, za který nastupoval a tak určitě byl vyhecovaný.